tradičním vánočním koncertu. Kromě poslechu hudby, kterou zde budou interpretovat naši pilní žáci, se vám tento program pokusíme zpříjemnit i my, Terezie Beránková a Dan Šatkovský. To jsem já. Hospodinky mají na pilno, štědrý den je za dveřmi, všude zvon. No a tak jsme velice rádi, že jste si na nás i přesto všichni měli čas se chvíli pozastavit a prožít s námi tyto vánoční chvíle. Jako první číslo nám zde vystoupí pozoruhodné trio Zuš. Ano, a není pouze pozoruhodné, ale je především pozounové. Mnozí zkušenější jistě vědí, že tyto dvě věci, pozoruhodnost a pozounovost, nám dávají poznat vedoucího tria, posledního žijícího učitele trombonu na Vysočině, pana učitele Čermáka. S ním si zahraje také Ivo Rosa a Eliška Vočkova. Na úvod nám předvedou jednu z nejkrásnějších klasických koleb, Chtíc, aby spal. Prosím, přivítejme je. Thank you.
by neznal všestranného génia, malíře, sochaře, konstruktéra a vynálezce slavného Leonarda da Vinci. Ve svém životě se však věnoval i hudbě. Složil například toto krásné dílo s názvem Sibella Marchede, které zaspívá něžná Lenka Navrátilová s klavírním doprovodem paní učitelky Evy Zavadilové. Thank you.
počátku bylo slovo. To slovo bylo Bůh. A po něm následovalo pozornové trio. Nyní to bude hned celý kvintet, ale ne žisťový, nýbrž dřevěný, saxofonový. I když jsou tyto nástroje také z plechu, hraje se na ně pomocí dřevěného plátku. Proto se řadí právě mezi dřevěné. Celé hodiny by vám o tom jistě rád popovídal pan učitel Sobotka. Tak mu třeba na Štědrý den, kdo budete mít samozřejmě zájem, zkuste zavolat. Skladba, kterou nám nyní se kvintet zahraje, má název Don't Get Around Much Anymore od Juka Alikna. Hlavní melodii zde hraje Vláďa Košák. Kromě jej ještě uvidíte a hlavně uslyšíte Aničku Kunstovou, Mirku Šváchovou, Jakuba Švomu a Jakuba Dračku. Všichni dozajista poznáte onu známou melodii Adeste Fideles. Mohli byste si i s námi zapět, avšak my jdeme ke kořenům, tudíž ji předvedeme s originálním latinským textem. Takže kdo ji znáte, můžete klidně zpívat. Thank you.
Film Amélie z Montmartre je francouzská romantická komedie, která svou úžasnou pouť započala v roce 2001 na festivale v Karlových Varech. Zde zvítězila a obdržela i křišťálový globus. Lenka Doležalová a Klára Prušová, které nám dnes zahrají hlavní melodii z tohoto filmu, nedostanou nic, natož pak globus. Ale snad jim můžete dát velký potlesk. Spirituálu, blues i country a stal se nejvýznamnější postavou amerického showbiznesu. Dodnes bylo prodáno přes 1 miliardu jeho nahrávek. Jen tak pro zajímavost, Dane, našla jsem si, že za první své vydělané peníze koupil své matce, kterou měl strašně rád, růžový Cadillac. No a co jsi koupil za vydělané peníze ty? No, pojďme radši dál, Terko. Píseň z roku 1957. Can't Help Falling in Love nám dnes zahraje akordeonový soubor ve složení Eva Fujdlova, Charlotte Bendová a jediný muž, Jonáš Petříček. Na klávesi s nimi zahraje také Danina Komínková.
vás byli zde v prostorách besedy na krásné charitativní akci, kterou pořádal Paprsek radostného žití. I my jsme zde byli a společně s hlavní hvězdou večera, Ondřejem Brzobohatým, jsme si zaspívali dvě skladby. První z nich měla název Hádej a druhá To k Vánocům patří. Pro velký úspěch jsme se rozhodli, že když už jsme se naučili, tak je dnes zaspíváme i vám. Prosím, přivítejme sbor Kapky a sbor Komorní. Okay.
představení dnešního podvečera přichází na scénu školní Big Ben s názvem Jelita Ben. Nesmím zapomenout zmínit hlavního vedoucího tohoto uskupení a tím je pan učitel Václav Sobotka. První skladba v podání tohoto tělesa nese název What a Wonderful World. Můžeme ji znát v podání zpívaném od Louise Armstronga, dnes si ale uslyšíte v podání instrumentální, kde bude mít hlavní solo trumpetistka Leontýnka Stehlíková.
se nese až filozofický název How High the Moon. Ani zde nebude o soula nouze. Prvního se mužně chopí Daneček Šotkovský na trubku a druhého jeho velký přítel ze školní lavice zdejšího gymnázia Jakub Dračka. Thank you.
Jako poslední skladba tohoto koncertu zazní Big Band Christmas Tune. Zaaranžované pásmo známých zahraničních melodií, okořeněné špetkou vánoční skořice a pohody. Z celého srdce bych vám chtěla poděkovat za vaši trpělivost a kázeň. Také bychom vám chtěli popřát pohodové Vánoce, ničím nerušené Vánoce a hlavně šťastný nový rok ve zdraví a pohodě. Děkujeme.